Vážení diváci, vítám vás u sledování seniorské půlhodinky. Setkáváme se po čase opět s klinickým psychologem Václavem Šnorkem. Dobrý den. Dobrý den. Abychom probrali možnost nezbláznit se a žít zdravě i v tom psychohygienickém slova smyslu v mimořádné situaci. Protože mimořádná situace to je a je to zkouška vztahů, že ano? Určitě je to zkouška vztahu. Samozřejmě každá situace, která tak jako vybočí z toho obvyklého způsobu života, tak představuje tedy takovou zkoušku. Většinou se potom projeví určité kvality, ať už pozitivní nebo negativní v těch vztazích. Je možná dobré zdůraznit, připomenout, že případně takové ty negativní momenty, které samozřejmě se teď objevují tím, že lidé tráví více času spolu a podobně, tak je to takové jakoby náročné, není tam ta možnost tedy odventilovat to, když třeba právě někdo nebo něco na těch druhých nás tedy zlobí, tak tam může to napětí narůstat. Že tedy to nemusí vždycky všechno být dáno jaksi povahami těch lidí, čili že když tedy říkáme, že se projeví ty věci, které třeba tam jsou, tak někdy to vlastně může být takové zvýraznění vlastně svým způsobem umělé. Takže určitě bychom doporučili nečinit žádná závažná rozhodnutí v tomto období a zejména nevyvozovat vlastně nějaké takové jakoby zásadní rozhodnutí z té situace a skutečně počkat, tak jak postupně tedy poměry se budou sklidňovat, tak se možná ukáže, že přeci jenom ti naši blízci nejsou tak hrozní, jak to tedy může vypadat. A potom bych tedy jenom ještě doplnil skutečně, že je důležité pokusit se opravdu ne všechno dělat spolu, prostě skutečně si najít nějaký ten svůj prostor a kontakty vlastně ještě s dalšími lidmi a třeba skutečně i na tu procházku chodit samostatně občas pracovat s tím. Tímto způsobem. No, slyšel jsem už i o případech, kdy skutečně to dochází k chuti podat žádost o rozvod. My jsme tady slyšeli od vás tu radu, že v tomhle období není dobré se uklopovat a je rozhodně lepší si to nechat na normální situaci, až hlava vychladne. Ale jak to překlenout tu dobu, než ta normální situace přijde v tom rozložení, kdy jsme nuceni žít takhle pohromadě na tom malém prostoru a moc ven nechodit. Ano, skutečně. No. Je to ta určitá činnost, kterou člověk dělá sám. Prostě opravdu většinou je ta možnost tedy mít alespoň ten koutek tedy samostatný. A takže v podstatě asi to je to, co je důležité. Člověk se taky říká, jestli je horší, když spolu lidi vůbec nemluví, anebo když se hádají. Ale tak jakoby hádky vlastně k životu patří, protože vlastně slouží k tomu, že určité napětí, které přirozeně prostě vzniká, se odventiluje. Tam záleží pochopitelně, ale na tom, jaksi na té intenzitě. A kde se to zastaví? Kde se to zastaví, také i hádky by měly mít určitá tedy pravidla, čili například jedno z těch pravidel je nemluvit příliš třeba o konci vztahu, že je možné si prostě říct velmi škaredé věci, ale proč hned mluvit o tom, že tedy se budeme rozvádět, bude vztah končit a podobně. Čili to je takové to, jo, když házet nádobí, tak takové, které se nerozbije. Prostě jako je to prostě náročná situace, no uvidí se potom, kde třeba ty problémy se zvýraznily, tak spíš potom bude jakoby úkolem v té další době to analyzovat, jestli skutečně tam jsou nějaké zásadnější problémy, anebo to opravdu byla záležitost jenom přechodná. Takže pevné nervy, rozvahu, chladnou hlavu, toho není nikdy dost. Když se budeme dívat na tu naši situaci trošku víc v globále,
Ono se to oproti našemu minulému setkání zde ve studiu Jihočeské televize trošku mění. A sice tím, že se začíná nahlas hovořit o trochu odlišné strategii přístupu k té pandemii. A už není úplným tabu ten výraz promoření, který v češtině, pravda, zní ještě daleko hrozněji než v jiných jazycích, třeba v angličtině. Myslím, že ten termín je taky poměrně neutrálně znějící, ale my tady máme ten kmen mor, to je tam slyšet, takže to přímo vybízí k jakémusi až iracionálnímu strachu. Ta situace je prostě nová, jak se s ním vyrovnat? Tak ta menší srozumitelnost vlastně toho slova, protože pro řadu lidí skutečně to je to zcela nové slovo, tak vlastně je to spojené s určitou nejistotou. A když nevíme, co očekávat, tak často tam vlastně se uplatňují naše instinkty a právě třeba i velký strach, který je iracionální. Ale právě když bychom šli trochu hlouběji a opravdu jako i třeba poslouchali, co někteří ti experti vlastně říkají, tak bychom zjistili, že oni vlastně neříkají nic nového. Že když bychom třeba tedy nepoužili to slovo promořování, ale mluvili o zvyšování obrany schopnosti, že vlastně už od počátku víceméně se o tom mluvilo. A teď to bylo zmíněno v souvislosti právě s tím uvolňováním těch opatření, kdy přirozeně bude docházet k tomu, že určití lidé tedy se mohou setkat s infekcí, kteří třeba v té domácí jako izolaci nemohli, ale to je prostě něco, co je jaksi přirozené. Teď je otázka, jakým způsobem právě tedy postupovat při tom uvolňování, a určitě je zřejmé, že se vlastně v naší zemi postupuje velmi opatrně, že každý vlastně krok je zvažován, možná právě proto to rozhodnutí o určitém tedy uvolnění trvá tak dlouhou dobu. A je také potřeba slyšet, že vždy vlastně, když se mluví o určitém uvolňování, je tam i ta zmínka o ochraně těch určitých rizikových jedinců. Čili rozhodně to není něco, když tedy opravdu posloucháme ty odborníky, co by byla nějaká radikální změna toho postoje. Je to pouze vlastně určité osvětlení jeho průběhu, tak jak vlastně ten vývoj postupuje. Takže zvyšování kolektivní imunity, máte pravdu, že skutečně bylo otázkou času, kdy se nějakým způsobem ta pravidla uvolní, protože stát nemůže fungovat tímhle úplně statickým způsobem příliš dlouho a rozhodně ne v řádu několika let. Ale pak je tady skupina lidí, kteří zůstávají stále ohroženi, i se jim to říká. A jsou to tady především lidé staršího nebo vyššího věku, případně lidé s různými kardiovaskulárními onemocněními, vysokým tlakem a tak dále. A po nich se jakoby chce, aby stále zůstávali izolováni, a oni se budou teď s nastupujícím jarem a létem dívat na tu populaci, která se promořuje, chodí ven a tak. To je obtížná situace. No, tak ono možná tedy ta zbývající populace se tak úplně třeba promořovat nebude. Asi abychom opravdu také... Mluvil jsem s nadsázkou, ale už teď slyšíme, že můžeme chodit bez roušek po tom lese, jezdit tam jistě, a jistě, dále. Ale tak to je přesně potřeba rozlišit jakoby různé souvislosti. Proč prostě nechodit v lese, kde skutečně nikdo další není, jakoby bez roušky. Jiná situace je prostě jaksi v prostředí, kde je hodně lidí na vlastně omezeném prostoru. Dovolte, promiňte, že vám do toho skáču. Nebude teď zase pro psychologicky obtížnější pro některé lidi právě rozlišovat tyhle ty nuance? Protože mně se zdá, že ze začátku spousta lidí naskočila na tu solidární vlnu toho masového omezení. Možná až s takovým jako vkládáním naděje do těch odborníků, což se zmotnilo v tom jednom jediném profesoru Primulovi. A teď najednou se říká, a vlastně to nemusíte mít vždycky. Není to trošku tak, že když někomu řeknete Čechovi, teda, že nemusí všechno dělat vždycky, že to nedělá nikdy?
Já myslím, že lidé skutečně jak si slyší, co je jim sdělováno a i si vlastně uvědomují ty jakoby souvislosti, čili že jsou schopni to rozlišit. Tak ono je to prostě i jakoby přirozené, určitým způsobem je nutné také v čase některé tedy ta opatření měnit, přizpůsobovat se jim, ale je důležité vlastně jakoby rozumět tomu, proč to tak je. Čili jakoby nezůstat u toho, že je tedy řečeno, nebo bude řečeno, že třeba není v nějaké prostě krajině, kde nikdo další není, to nosit, ale jakoby chápat tedy, proč vlastně to není nutné. Tak je to otázka osobní odpovědnosti. Asi vždycky pomůže, když si člověk místo obecně znějícího výrazu senior představí prostě svoji babičku, tatínka, konkrétní lidi, které má chránit. Určitě nejde jenom o starší lidi, jde i o mladší, kteří třeba mají určitá onemocnění, ale je to opravdu o té individuální odpovědnosti a možná i v tom je ta výzva určitá tedy této situace přenést opravdu část té odpovědnosti na každého jednotlivce. Že opravdu taková ta představa, že vlastně stát nás povede, o vše se postará. Ono samozřejmě v těch krizových situacích a zejména tedy na jejich počátku je to důležité a určitě je to na místě. Nicméně pak i z toho psychologického hlediska je určitě dobré, když vlastně člověk sám přebírá tu odpovědnost tedy za své jednání. Jsem moc rád, že tohle říká. A poslední věc, my si povídáme v čase blížících se velikonočních svátků, které možná budou mít trošku jiné vyznění letos, takové to, které se vrací ke kořenům vlastně toho svátku. Já myslím, že především, pokud se v něčem můžeme vlastně z té situace se poučit, je, že nemusí věci být takové, jaké prostě bývají, jak jsme zvyklí, že můžou být věci jinak a je to vlastně v pořádku a nemusí to být až taková komplikace. Pokud třeba jsou lidé i zvyklí, že se setkávají se svými blízkými, že rodiny se schází v tento čas, tak prostě třeba tentokrát to tak jako nebude. Nicméně to, co takové to určité poselství těch Velikonoc, tedy nějaká naděje, že když je něco, že určitá tedy bolest a utrpení skončí a může vlastně následovat nějaký vlastně nový život, jiný život, kvalitnější, že vlastně smutek může vystřídat radost. V tom určitě je velká inspirace právě v tomto období. A i když třeba není tedy každý člověk věřící, tak možná, že to je takový aspekt, který by mohl být pro tedy i širší skupinu lidí inspirativní. Pane doktore, já vám děkuji za krásná slova a za rozhovor jako takový. Mějte se dobře. Děkuji, nashledanou. A vám děkuji za pozornost. Na viděnou. Andora. Již pár měsíců vám vypravuji kde co, ale dodnes nevíte, že jsem poprvé mluvil do rozhlasu ne v Praze, ale v Andoře, v maličkém státečku mezi Francií a Španělskem. Jeho hlavní město je velké asi jako Davle nebo Hrochův Týnec a nad jeho hraničním průsmykem se zdvíhá 2812 metrů vysoká hora Pic Blanc s bílou moderní věží. K té jsem se pustil v domnění, že je to rozhledna s horským hotelem. Uvnitř však byly až ke stropu samé přístroje s ciferníčky a rafičkami, ale naštěstí i schody na věž. A na těch jsem poprvé narazil na živé lidi. Představil jsem se jim svou maturitní angličtinou, jeden z pánů mi potřásl rukou a řekl, že je ředitelem této rozhlasové stanice a že mě jejich zřízenec vyveze na věž výtahem. Když to zastavilo, vyskočil jsem z kabiny a hrome, rovnou do hlasatelny. Do rádia jsem předtím nemluvil, ale co to znamená, když svítí červené světýlko, hlasatelka mluví a já jí do toho třískám dveřmi od zvyže, to už jsem věděl.
Pak pustil technik do vysílání desku, světýlko zhaslo a rozzářila se hlasatelka. V této velehorské stanici viděla při službě jen spolupracovníky a ještě tak sviště a najednou stál před ní Čechoslovák. A že tedy musím říci pár slov do mikrofonu. Ve mně hrklo. Jednak jsem cítil, že by se závažné projevy našich občanů k lidu cizích zemí měly snad přece jen konzultovat s ministerstvem zahraničí. A pak já jsem trošku trémista. Kdo z vás někdy dostal před ústa mikrofon, anebo kdo stál na jevišti či na řečništi, ten ví, že lze během nesmírně krátké doby zcela zapomenout jakoukoliv řeč, a to i mateřskou. No a já si najednou uvědomil, že ze vší angličtiny si pamatuju jenom hello boys, to je něco jako ahoj kluci, dále hands up, to je ruce vzhůru, a biftek. A v té chvíli mi dala hlasatelka před oči obal gramodesky a začala mi vysvětlovat, že jenom střídavě ohlásíme příští písničku. Ona řekne název, já přečtu zpěvačku, ona orchestr a tak dále. Jenže já ji vůbec nevnímal, protože jsem si v duchu úporně sestavoval takový projev, jako se přednáší v kongresu. Když deska dohrála a hlasatelka oznamovala Andořanům, že má ve studiu mimořádně milou návštěvu, tak jsem se nadechl a aniž bych ji nechal domluvit, zmocnil jsem se mikrofonu a vyhlásil do éteru, že přijíždím do jejich malé, krásné, ale statečné země z Prahy a že jim přináším pozdrav všeho našeho lidu. Nebyla to pravda, vy dobře víte, že jste mě ničím takovým nepověřili, ale nic jiného mě nenapadlo. Naštěstí jsem tím tak zeslábl, že mě hlasatelka mohla od mikrofonu odtlačit. Francouzsky vylíčila, že jsem tré, roztomilý a sympatik a že mě za chvíli posluchači uslyší ještě jednou. No a napodruhé jsme to zvládli. Tu desku mi dala na památku i s věnováním. Takže toho dne bylo v Andoře radosti plno. Já si nesl desku s unikátním razítkem andorského rozhlasu, hlasatelka měla povyražení a Andořané byli celý pryč z toho, že je pozdravujete. A s takovým úmyslem by se měli lidi navštěvovat, že? Ta hlasatelka se jmenovala Françoise. Písnička se jmenovala také François. Já, přeložený do francouzštiny, se rovněž jmenuji François. Akorát ta zpěvačka se jmenovala Angelika. A kdyby se tahle knížka tiskla i s drážkami pro přenosku, tak byste si tu písničku mohli poslechnout.